We are the farmers. Čau vesličky, já vás zdravím u mého dalšího videa. Tentokrát tady máme další díl testování energy drinku. A chtěl jsem vám jenom říct, že tam mám asi ještě 15 energy drinků, který teďka vidíte. Můžete se tady koukat, prostě sehnal jsem to po celém Česku. A takže rozhodně z toho bude taky testování, můžete psát přímo i jak to chcete po pořadí do komentu. A dneska tady máme tento Jump In. Vlastně je tady na tom nakreslený nějaký ten pajdulák, takový ten, co skáče zelené, je to z bungee jumpingu. Prostě je to z bungee jumpingu, tam jsem to koupil. Chraňte před teplem, tam píšou, takže jakože to bude trošku problém. Protože tady jsou teďka 38 stupňů tady ve stínu. Když já úplně chcípám už jenom u toho natáčení. Chtěl jsem natáčet bez trička, ale to byste se potom zase... Takže asi jdeme na věc. A jdeme na to. To jdeme nalejt. A pozor zvuk. Přemýšlel jsem, jestli mám vybrat nějaký ten. Jakože jiný třeba, co má příchod, nevím, nějaký borůvek a tak. A nebo ten a říkal jsem, že ten je asi nejméně známý, takže jsem vzal ten, ale podle mě to zase bude jako originál. Nevím, nejsem si jistý. Takže barvičku. Ty bublinky mě tam celkem štvou, vyklepuje, počkejte. Klepeme, bublinky ven, sakra to vylil. Takže barva je zase opravdu úplně žlutá, ale je to průhledně. To je hustý. To je jak v takových těch filmech, jestli víte na začátku, jak tam je takový to žlutě celý barevný. A je tam to město takovým. Divně to, tak to určitě koukuje přes skleničku plnou energy drinku. Ale fakt to úplně vypadá. Tady to vidíte to, jak to je úplně hustý, přesto žlutý. Tady vidíte, jak je to úplně žlutý. A jdeme dále na voňu. Dáme si voňu. No voní to úplně stejně jako originální Crazy Wolf. To je asi tak všechno, protože Big Shocky voní jinak, takže to bude ten Crazy Wolf určitě. Akorát, že když čuchnete, tak vám vlítnou ty bublinky do nosu, protože tam jsou úplně proudy. Jdeme to ochutnat. Přestože to voní jako normální energy drink, tak by to i mělo chutnat jako normální energy drink, ale nechutná to jako normální energy drink. Je to takový víc sladší, prostě je to moc sladký. Kolik je tady cukrátka? Kolik máme tady cukrátka? Tady. 11 gramů. Já jsem mi po kameře vosa, sakra. To bzučí u mě. A jdeme to vypít. To nezdržuju furt. Je to dobrý. Jinak jsem dodělal kolekci těch nových Semtexů Explosive. Vlastně dostal jsem od kámoše ten chili, pak jsem testoval originál, pak jsem si koupil ten červený, ten Taste nebo co to je. Pak zlatý šampáňový a kaktusový ještě. Jenom ten zlatý je trošku promášklej. Napadalo mě, že bych udělal premiovku, třeba 10. díl. Že bych udělal trojitou ochutnávku těch zbylých 3 Semtex Explosive. Že bych dal od každýho třeba frťánka, jenom frťánka malinkýho. Aby tady to bych totiž úplně chcípnul potom, kdybych vypil 3 tady ty sklenice. Já budu to tady vycákat, protože už takhle kolem mě busučí 1000 vos. Toto byl můj rituál na zahádění vos, jestli o tom nevíte. Tam letí letadlo, už na mě poslali letadlo. To bude asi všechno, teda. Já musím rychle se schovat. Já se s váma u tohoto videjka loučím a čau.